Zmiňoval jsem to před chvílej, ale kdyby to někdo nezastak, tak jmenuji se Jaroslav Kupíček a rád bych vám dneska představil dva nástroje. První z nich se jmenuje Bower, druhý se bude jmenovat Grunt.js. O co tady jde? Oba nástroje slouží pro lepší práci na frontendu. Aby Bower konkrétně, který si představíme, tak slouží jako dependency manager. A podobně jako pro PHP máme Composer, tak pro JavaScript vznik tento nástroj. Grunt.js, to je oproti tomu task runner, kde si nadefinujete v jednom souboru nějaké úkoly, které chcete provádět, třeba při buildu, před commitem a podobně. Já jsem tedy tímto nástrojem, Bower, můžete informace o tom najít na adrese bower.io. Začnu tím, proč vlastně další nástroj a proč vlastně všechno tohle, proč do těch našich projektů přidávat nějaké další věci. Tak celkem často se děje to, že přestože na backendu už používáme nějaké nástroje, třeba jako v tom KPčku Composer, ty dependenci si tam spravujeme, máme to vyřešeno, tak občas kulhá ten frontend. Občas se tam děje to, že takový ten běžný postup je to, že stáhneme někde jQuery, pak si najdeme nějaký zajímavý pluginy, které se nám hodí pro ten projekt, stáhneme si je, máme třeba nějakou složku www.lib, třeba kam si uložíme tyhle soubory a potom doufáme, že nějakým způsobem tohle bude fungovat. Ono to ale nemusí být tak úplně pravda, nemusí to začít fungovat, protože zjistíme, že ten plugin, který jsme si stáhli, tak není schopný pracovat s tou naší verzí toho jQuery. Jak tohle vyřešit, tak potřebujeme právě dependency manager speciálně pro ten frontend a tím právě bower.io, který tohle řeší. Navíc, pokud zůstaneme u tohohle způsobu, tak v tom našem projektu potom dojde k tomu, že komitujeme do repozitáře tyhle knihovny třetích stran, jQuery, pluginy, to tam všechno dáváme. A může to být, ten repozitář se nám tím rozroste. Zatímco tady nadefinujeme jenom jeden soubor, kde máme ty závislosti, ten komitujeme a potom až v případě potřeby při tom buildu nainstalujeme ty potřebné knihovny. A to, co je úkolem, tak je dostat se k něčemu takovému to. A další věc, která se tam vlastně děje, když budeme fungovat bez toho dependency manageru, tak my přijdeme po čase zpět k tomu projektu, třeba po půl roce se k tomu vrátíme a už si nebudeme pamatovat, co tam vlastně máme, jakou verzi
jQuery tam máme? Máme to pojmenovaný jQuery.js. A co to je? Je to už druhá verze, nebo jsme tam dali nějakou starou 1.6? Když otevřeme soubor a nebude tam ani nějaký komentář, tak budeme mít docela problém s tím jako zjistit, co tam vlastně máme. Asi většina z vás třeba ví, že v této knihovně proběhly nějaké změny mezi tou jedničkou verzí a dvojkovou. A ty změny tam probíhaly po celou dobu, že funkce, které tam byly na začátku jako live, tak ty zmizely, objevily se nějaké další. Není to pouze na JavaScript, můžete se tam nadechnout. Je to vidět? Malinko zvětšit. Dobře. Tak když dám overhead, tak mi vyjede takové to seznam toho, co s tím nástrojem můžu dělat. Ten nejdůležitější, co tam je, tak je určitě bower install. A když napíšete bower install jQuery, tak se vám nainstaluje poslední verze jQuery, tady tam mám už nainstalovanou, tak to jenom jako ověří, že už tam je. Můžu vyhledávat v tom terminálu, najdu si třeba nějaký CSS. Vyjde mi takovýhle seznam toho, co si můžu nainstalovat do toho svého projektu. Tím souborem, kde se ty závislosti ukládají, tak je bower.json. A ten můžu si napsat ručně, a nebo si ho můžu vytvořit pomocí bower init, kde ono mi to bude pokládat dotazy, stejně jako v kompozitoru, a podle toho se vytvoří ten soubor. K tomu, co tady je, tak nejdůležitější vlastně seznam těch závislostí, které je tady vždycky jako klíče uveden název té knihovny, a tady jako hodnota je vlastně verze ty knihovny, kterou požaduju. A další dopadá věc, pokud budete vytvářet vlastní nějakou library, kterou tam budete si tam instalovat, tak je tady to no, je, vy tam můžete, vytvoříte si tu knihovnu, budete tam mít nějaké testy, budete mít tam nějaké další doprovodné soubory, které nebudete potřebovat v tom svém projektu, kam to budete instalovat. A aby se to zbytečně neinstalovalo, tak můžete tady definovat právě to ignore, a to, co tady je v tom seznamu, tak
se z toho vyloučí. Pokud budete chtít přidat tu knihovnu do toho seznamu, do toho registru, tak abyste byli dohledatelní, tak jsou tady dvě důležité položky, a to keywords, pomocí níž vás ostatní snáze najdou, a případně tady description. Instalovat můžete z toho registru, což je ten plný případ. Můžete takhle definovat verzi. Když napíšete bower install něco jméno něco, tak se vám defaultně budou instalovat knihovny z GitHubu s tímto jménem. Kdybych napsal bower install netel.net, tak to stáhne nete. Sice je to blbost, protože je to něco jiného, ale tímhle způsobem to funguje. A další možnost je instalovat si to z nějaké složky lokální, a to musí být teda, musí to být vždycky jakoby projekt Gitu, nemůžu tedy instalovat, jakože si stáhnu nějakou libovolnou složku, musí to být pořád ten Gitový projekt. A případně můžu ještě jako poslední možnost instalovat i nějaké soubory z nějaké URL, kde jsou zabalené. To je docela užitečná možnost v případech, kdy mám nějakou knihovnu, která v tomhle registru Boweru ještě třeba není, ale je někde nějaký web, kde si obyčejně stavuju tu knihovnu v nějakém zipu zabalenou, tak můžu uvíst právě ten odkaz na to a ono se mi to stáhne. A na této adrese potom můžete nalézt v podstatě to, co najdete i příkazem Bower Search. Je to jenom grafické rozhraní webové. A má to si jenom funkcionalitu. Tady je shrnutí tedy toho souboru. A když chcete, aby se vám to, co instalujete, uložilo do toho listu v tom bower.json, tak musíte přidat ještě další parametr save. Jinak se vám to nainstaluje, ale ta informace, že jste tam nainstalovali, zatím na tuhle knihovnu se nikde neuloží. A poslední taková užitečná věc je bower.rc soubor. O tom se moc dokumentace nezmiňuje, ale je to pro vás důležité, zejména kvůli tomu poli directory, kdy defaultně se vám všechno instaluje do složky Bower Components, ale my máme většinou projekt udělán tak, že máme podložku www a tam máme vlastně všechny ty soubory pro ten frontend. Takže aby se nám to instalovalo třeba do toho www, tak právě pomocí tohohle souboru si změním tohle defaultní chování. To, co tam můžu udělat ještě, je nastavení té zkratky, že když napíšu ten vendor lomeno něco, tak odkud se to má stahovat, z jaké adresy, že defaultně to je na GitHubu, ale já můžu mít nějakou vlastní sbírku knihoven někde na své vlastní adrese a
můžu to instalovat tímto způsobem z toho svého místa. Mám otázku. Ten soubor, ten je v domovském adresáři udělatele, je u toho projektu? Ten je u toho projektu. Takže tam musí mít dva, když si chci tohle změnit. Dva soubory filmů. Přesně tak. Když si chci změnit to chování toho bouru, tak kromě toho bouru, že jsem si tam musím přidat ještě tenhle bouru. A mělo by to fungovat i tak, že defaultní chování pro více projektů si můžu změnit tím, že si bouru dám do kořenové složky mýho osobního adresáře home device. Nějakou výhodu oproti tomu psát do toho oproti JSON? Přímo? Tohle? No. A tohle právě nejde. Tohle je konfigurace jakoby chování toho bouru. Pomocí bouru JSON. A proč to tak je? Protože v kompozu to jde, že v kompozu mám sekci options nějakou, jo, které si nastavím tohle. A mám jeden soubor. Tady to je tak tímhle způsobem rozdělený. To je právě kvůli tomu, aby si tu mohl dát do té domovské složky a na to prostě... To můžeš i jenom kouzit. Jakože si nastavíš jeden kompouzor, který se vzal z toho táhá pro všechny projekty? No, když jsem dali fondy do domovské složky. Tak jsem to nevěděl. Když vás bude zajímat něco o tom, tak primárním zdrojem, kde najdete všechny potřebné informace, jsou stránky www.bouru.io, případně na GitHubu, kde ten manuál je v podstatě stejný. Nějaké zmínky o tom lze najít i na zdrojáku pod nálepkou Bower, kde Bower byl například používán v seriálu, kde vytvářeli nějaký e-shop pomocí Node.js a tak. Tak to je asi... Můžu mít dotazy ještě? Ano. Jak se to Bower řeší v případě, že chci nainstalovat JavaScriptovou knihovnu, která nepodporuje ten Bower? Jaký je doporučený postup řešit? Tak... řeknu to takhle. Ten Bower, proč o něm mluvím, tak je to, že on se ustanovil v podstatě jako standard, takže spousta těch, ano, spousta těch knihoven už s tím počítá, ale i můžu nainstalovat i ty, co ten Bower JSON nemají. Úplně klidně. Jediné, co se udělá, že se mi to nainstaluje a neřeší to nějaký dependenci. Už to neanalyzuje nějaké závislosti, jenom to stáhne prostě ten gitový projekt. To je doporučený postup. Ale třeba právě, proč bych to udělal, že bych si formul ten projekt, doplně bych tam ten Bower JSON nejde toho? Tak to můžu udělat taky, to můžu forknout, doplním si tam ten Bower JSON a dám to do toho repozitáře. Dokonce, když já si dám Bower install třeba to jQuery nebo i u nějakých jiných knihoven, tak to jsou dost často právě forky původních projektů, kde někdo forknul ten projekt, předělal to právě pro použití tady v Boweru, že i případně to rozčlenil do nějakých modulů a podobně. A registroval to do toho, ano. Kompouzor znáš, ne? Používáš? Ano. A má to něco jako sekci repositories? Protože v kompouzor si můžu dát repozitář, že no, tam jako třeba, jak se ukazoval ten alias na toho vendor package, tak v kompouzor si můžu dát třeba vlastní repozitář, kde mám jako těch balíčků hodně, a pak stavuje sama, anebo si tam můžeme definovat typ repozitáře balíček. A tam si můžu právě říct, že třeba nějaká JavaScriptová knihovna, tak si tam dám jako zip adresu a ještě si tam řeknu, že potřebuje nějaké věci, protože ten kompouzor nepoužívám, takže já prostě nemusím to pak forkovat. Má to něco takového, nebo ten, nebo to všichni prostě forkují? Má to nějakou jako sekci repozitáře? Tohle bohužel nemá, no. Ne. Bohužel. Ale zastavíme se, můžeš ignorovat ty adresáře nějaký zbytečný, ne? Jakože ty se ti pak nestáhnou. Když tam dáš ignorovat ty adresáře a
všechno tohle pár adresáře a stáhne se ti tam jako jenom něco. Jako, čímž trošku můžeš vyřešit tuhle věc, se ti tam nestavuje celý repozitář. A jestli máte ještě nějaké otázky, tak se určitě ptejte. A ten, protože ten mám otázek tohohle ptáka. Ano. Když je to nějak autoloading, jako má kompouzer, který ti vygeneruje autoload PHP a tam už je autoloading jak mohle. Ne, ne. To nějak nekompilovatý. Tohle, tenhle nástroj, jedinou věc, co dělá, takže řeší ty závislosti. Nic jiného to neumí. Vypadá to docela hloupě, ale těm všem ostatním věcem slouží právě jiné nástroje. Jeden z nich je třeba právě Grid.js. Tohle řeší opravdu jediný jeden úkol a snaží se to řešit co nejlépe. A to je právě řešení závislostí těch frontendových knihoven. Jestli ještě někdo... Tak proč to nemáš? Ten pták, proč tady je, tak tohle je vlastně pouze ve skutečnosti. Je to druh ptáka, když jsem to zkoumal, tak je to druh ptáka, který vábí samičku tím, že nosí různé pestré předměty ke svému hnízdu. Takže to je vlastně i poslání toho pouvodu nanosit do toho mého hnízda zajímavé projekty. Jo, tak to je. Jo, tamhle, super. A tím nástrojem je Grund.js. Já jsem teď mluvil o tom boardu a jak jsem říkal před chvílí, ten řeší jednu věc, že mi stáhne ty knihovny do toho mýho projektu. Ale nic dalšího neřeší. A teď co s tím? Mám tam hromadu CSS, mám tam hromadu JavaScript souborů, když nepracuji s jQuery, pracuju s nějakou jinou knihovnou, s Angularem, Google Closure, tak pracovat třeba s Google Closure a pamatovat si všechny příkazy a všechny parametry, které potřebuju, abych ten kód zkompiloval, vygeneroval si nějaký potřebný soubory, k tomu, aby vlastně vůbec ten můj projekt fungoval, tak tohle všechno si pamatovat, tak to asi normální člověk nezvládne, pokud jo, tak teda má můj obdiv a je to superman, třeba v případě toho Google Closure. Abych si usnadnil takovou tu práci, kdy mám projekt, mám tam třeba les soubory, ty potřebuju zkompilovat do CSS, mám tam JavaScript, který ale mám napsaný pomocí CoffeeScriptu a to potřebuju převést do JavaScriptu, aby mi to fungovalo. Napíšu tam nějaké testy a chci je spustit, tak ten příkaz může přijímat nějaké taky další parametry. A tak tohle všechno si pamatovat, to je docela obtížné a právě jak to dělat jednoduše je úkolem nástroje, který se jmenuje Grund.js. Což je taska daná. Zná někdo z vás tady třeba Ruby? Dělal tam někdo?
tak to asi, ti, co to znají, tak vědí o nástroji Rake. Případně v nějakých dalších jazycích je nějaká obdoba tohoto nástroje, kde já to, co udělám, tak já si nadefinuju jeden soubor, kde si nadefinuju nějaký seznam těchto úkolů, jako je kompilace LES, kompilace Caffe skriptu, provedení testů, to si nadefinuju v jednom souboru a už si to nemusím pamatovat a jediné, co potřebuju potom udělat, když chci provést nějaký command, tak je, že napíšu do konzole grunt Caffe nebo grunt production a definuju si task, který se bude jmenovat production a ten provede všechny ty potřebné tasky, aby se mi to vybuildovalo a fungovalo to na produkci. A tady mám, můžete v podstatě tam udělat na definovaci cokoliv. Je to zase projekt z prostředí Node.js, ale vy můžete klidně, nic vám nebrání v tom udělat takový task, který v tom JavaScriptu spustí nějaký příkaz na terminálu, takže to může být nějaký shellový skript, může to být skript PHPčku, cokoliv. A tím, jak začít, tak první je na instalaci to rozhraní a zase určitě dobrý na instalaci to globálně. To provedete tímto příkazem a pak začnete vývojný manuál na stránce GRUI.js, kde je právě věnované obsáhlá sekce tomu, jak začít. A teď se podíváme na to, jak to funguje. A abyste měli lepší představu. Ten hlavní soubor, okolo kterého se všechno točí, tak je grunt.js, případně může to být i v Caffe. Je to na vás, jestli zvolíte tu či onu možnost. A to, co musíte udělat ze všeho plní, že tady uložíte do této proměnné funkci, která definuje všechny ty tasky, které tady budeme provádět. Výhodou tohle nástroje je fakt, že vy nemusíte většinou ty tasky psát sami na skompilování bez Caffe skriptu. Ty tasky pro ten Grunt.js jsou už většinou napsané, takže vy si jenom stáhnete do toho svého projektu ty Node.js moduly, které to provádějí a nadefinujete právě tady pro ně nějaké nastavení a to je všechno, co potřebujete. Pak už stačí, když chci provést tady třeba příkaz grunt Caffe, to jenom napíšu do konzole, můžu vždycky spustit tohle, co tady mám, tak si je vždycky task. Ten task ještě může mít nějaký target, jakože se to může dělit ještě do nějakých podskupin. Když dáte grunt
Kafí, tak se provedou všechny všechny ty targety u toho tasku. Kdybych napsal grunt kafí dvojtečka compile, tak se provede jenom tohleto. Kdybych tady měl nějakou další položku pod tím kafí, tak to už se neprovede. Já to ukážu. Jsou tam už vytvořené projekty, které můžete používat, už nadefinované tasky a spousta jich je užitečných. Můžete si to vytvořit tak, že když budete editovat tyhle soubory nebo CaffeeScript, tak se vám automaticky budou kompilovat. Já k tomu slouží třeba tenhle task watch, který tady sleduje změny na těchto souborech a když se tam jeden z nich změní, tak provede tyto tasky. Skompiluje les a skompiluje kafisky. Takže já když změním něco v jednom jediném lesu a mám tam třeba stovky kafiskriptů, tak to skompiluje všechny ty kafiskripty, nebo to dělá nějaký před? Ono to skompiluje ten jeden soubor. Jako hlídá to změny na všech a jako, když změním ten jeden, tak proběhne jakoby ten task na tom jednom souboru. Tohle zkusím ukázat. Takže já můžu napsat do konzole takhle tento příkaz, nic jiného, grunt watch. A spustí se mi takhle proces a ten mi nevrátí už řádku a čeká na změny, které provedu v těch souborech, které jsem nadefinoval v tom souboru. Grunt kafí. A já když tady upadavím tenhle soubor, stačí tímhle způsobem, tak se mi provedou se ty tasky, které jsem tam nadefinoval. A když chci nějaký jiný task, tak to se tímhle způsobem napíšu grunt les a zkompilují se ty les soubory. Takovýmhle způsobem to funguje. Určitě doporučuji podívat se na tu stránku grunt.js, podívat se tam na ty základní tasky, jak to funguje, jak se to definuje. A můžete potom se dostat už k tomu, že si budete vytvářet z toho nějaké vlastní, kombinovat ty existující do nějakého svého a podobně. To už ryze záleží všechno na vás, jakým způsobem tohle budete používat. Když tam budu mít testy a budu je mít třeba přes Node Unit, tak bych tam nadefinoval stejnojmenný task a napsal bych zase jenom Node Unit a ono by se provedlo. Teď, když ho tam nemám, tak mi to selže. Ty tasky jdou řetězit jakoby dos
sebe, že si nadefinuju task production, kde budu mít tasky právě less, coffee, test, note unit a podobně. Můžu to použít jako součást mého buildu. Když něco z toho selže, tak mi prostě selže build. Podobné věci můžu dělat, že si nadefinuju nějaké půlky na komitování změn do repozitáře. Jsou tam nástroje, které vám analyzují třeba CSS, co byste tam měli změnit, že tam používáte nevhodné selektory a podobně. Jsou tam tásky, které vám zkontrolují JavaScript, že vám řeknou, že tady jste zapomněli na středník, tady ta řádka je příliš dlouhá, měli byste to změnit a podobně. Tohle je vlastně stránka toho, kde to najdete. Najdete tady vysvětlen ten základ toho, jak to funguje. A až si to přečtete, tak půjdete pravděpodobně do sekce, která se jmenuje plugins. Tady najdete neskutečné množství nejrůznějších tasků, které už jsou pro vás vytvořeny a které můžete hned začít používat. Ještě si dovolím ukázat jednu věc. To je celé slovo. Já pomocí to, co jsem tady udělal, tak využil jsem Bower a Grum.js zároveň. Já jsem si stáhnul pomocí Boweru a Bootstrap knihovnu. Neudělal jsem to tím způsobem, že bych to stáhnul jako zip, nějakou minifikovanou verzi, kde mám ale tu knihovnu celou. Já jsem se rozhodl, že mě z ty knihovny mě zajímá jenom část, to je třeba grid systém, zajímá mě třeba navigace a zajímá mě vlastně ten základní scaffolding, nějaký ty základní styly pro odstavce a podobně. A tím, že si stáhnu ten Bower, přes Bower tu knihovnu, tak ten Bootstrap to tam má rozdělený každou část do logických celků na menší soubory. Je jich tam docela spousta. To lze vidět tady. Z tohle se skládá knihovna Bootstrap. A já se rozhodnu, že to moje CSS, ten můj projekt, bude používat jenom něco, takže si tam nainkluduju jenom to, co potřebuju. Další, co udělám, tak ty svý CSS nebudu psát všechny do jednoho souboru, ale rozdělím si to taky do logických celků. Budu mít styly pro menu, v jednom souboru styly pro drbočkovou navigaci nějakou vlastní, v jednom souboru budu mít v jednom souboru nákupní košík a ty tlačítka, co s tím souvisí a podobně. Rozdělím si to do svých souborů a pak budu mít jeden takový hlavec, kde to všechno nainkluduju a pomocí Grum.js pak provedu příkaz Grum.less a ono se mi to zkompiluje a ten výsledný soubor můžu už vložit na ten svůj projekt. Tak to je ode mě asi všechno, jestli máte otázky. Tak já mám dotazy k tomu Gruntu. Ano. Já ti slyšel s psaním těch otázků, jakože bys nepoužil nějaký hotový, ale že bys nějaký napsal. To jsem něco zkoušel, ale většinou to ani není potřeba. Já ano, třeba... Zkušenost takovou, že to je jako brutální úbrky.
že jestli brutálně jakoby agresivně bojuje proti čemkoliv synchronnímu. A v těch tásích je potřeba ty komandy volat synchronně. Aspoň tak, takový ongoing. Takže se třeba jakoby to, co když počnu zkombinovat TypeScript, tak prostě v command line počnu zkusit jednu řádku, je vlastně příklad, to má ani 100 znaků, jo? Ale ten task pro Grunt má třeba jako 600 řádků, 1000 řádků. A je to prostě brutální masakr. A já chci zkusit jeden řádek, mě zajímá, jako, jestli ten člověk to psal, jestli je totální kokot. Já jsem vůbec nepochopil, jestli to má psát. A prostě napsal to špatně, myslím, že to měl 15 řádků, napsal 600 řádků. Nebo jestli prostě to je fakt tak špatně navržený, že prostě kvůli, jako si říkal, že z toho Grunt se dá právě zkusit úplný komand, ale já jsem viděl, že na jeden komand je to 600 řádků, to mě konečně je úplně OK. A tak bych to používal. Takže to zkusím na to tak já třeba používám Google Closure, ale tam, i když to je taková hipsterská knihovna, tak i pro takovou knihovnu už jsou ty tásky napsané, takže to používám ty o tom. Napsaný, tom se dva... No, ale... Ale ty tásky fungují, která mi prostě přijde, že to je jako... A... To jako není OK ta délka. Jakoby... Je tak malou výčinnost řeší. Ano, ono... Když si začnu psát ten svůj, tak je pravda, že s tím se člověk musí trochu popadat, že je to přece jenom Node.js a třeba když tam provádím hodně těch IO operací, tak je to prostě Node.js, kde všechny tyhle operace se provádí asynchronně a pak už je dobrý jako naučit se právě to Node.js a... To se právě jako v tom tázku se použít jako dost šílený a hnusný taky, aby to Node.js jako znásil, aby se chovalo synchronně. A ještě já jsem koukal, že to příští 0.10 verze toho Node, tak tam jsou nějaký funkce, že tam jsou pro některý na operace synchronní a synchronní verze, jo? A to otázka, pro jakou verzi je psaný vůbec. Přesně. Přesně tak, jako v tom Node.js všechno asynchronně, ale třeba ten file systém jako načítání souboru, listování v adresáři, tak už to má i synchronní verzi, protože opravdu jakoby v tom Node udělat asynchronně pomocí callbacku to, že si očekuju, jestli adresář existuje, pokud ano, vylistovat si soubory v adresáři a pro každý soubor třeba něco udělat, tak to je opravdu takový nepříjemný. On je grubá v sobě nějaký základní operace s vámi. Ano, stále, ano, ano. No, no. Tak, jestli to je všechno. No to se si, když jsme právečkaři, tak jestli ní třeba nějaká lepší alternativa, to Gruntu přímo pro PH, prosím, třeba pro nás mohlo být jednodušší na ten, jestli neznáš, uvidíme. Tak ještě varianta Cakefile, možná. To je takový jednoduchý standard, kdy mám klíč, příkaz. To je takový jako jednoduchý a funguje to. To dělá co? No to ti pošli příkazy, který si napíšeš. Takže tak. Ale jak jsem říkal, můžu udělat to, že on, když půjdete na ty stránky Grunt.js, tak tam uvidíte nějaký základ toho, jak si napsat vlastní stráz, tak si to můžu jako skopírovat, copy-paste, vložím si tam a najdu si na Node.js, jak se spouští příkaz terminálu a to už nějakým způsobem dám dohromady, abych spustil prostě svůj PHP script. Ještě? Někdo? Tak jo, tak já vám děkuju. Doufám, že jsem vás neunudil a teď asi na to naváže Mr. To. Thank you.